Bordel. Romane, uveď to. Vítejte na Kiss Party Live! To je Lenka. Já jsem to. To je Patrik. Ano, to jsi měla říct dřív, ale nevadí. To jsi Patrik, to jsi Ty vole, ale takhle Martias, to je nejlepší. Takhle vypadám jak největší hovado. Všichni ahoj Románku, že by řekl někdo ahoj Páťo, to ne. Super pivo, dojdi mi pro pivo, jo? No, super. Jdem na stage. Proto každý z nich vysílá v jiném vysílacím čase. Tak ale pojďte, jste drž kvůli hejba! Oh,